Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa testování akrových barev. Dneska si vyzkoušíme akrové barvy značky Renaissance. S nima namaluju teďka obraz podle jedné z mých skic o tom, jak je komplikované si dělat kamarády, když jste mořskou panou. Tento obraz namaluju pomocí těch základních barev, konkrétně tyrkyse, primární modré, magenty, okru a bílé. Tak pojďme na to. To by bylo k barvám Renaissance Maxi Acryl. Pracovalo se mi s nima velice dobře. Myslím si, že je ocení zejména ti, kteří mají rádi lazurní malbu, protože se s nima velice dobře pracuje při lazurování jednotlivých vrstev malby. Doporučil bych je každému, kdo preferuje barvy s vysokým obsahem pigmentu, protože jejich barvy jsou velice zářivé a velice dobře se z nich míchají jednotlivé baléry a odstíny. Musím říct, že mě příjemně překvapila brilance jednotlivých barev a hlavně i jejich bílá, která mi přijde jako velice dobrá a strašně dobře funguje v kombinaci s těmi jejich ostatními pigmenty. To je ode mě pro tuto chvíli všechno. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ať vám to maluje. Ciao.